vůz mého dědečka, toho mlináře, vozil po vesnici chleba a zpátky do mlýna pěkné zrní, znal voříška kde kdo. No, voříšek, řekl by vám každý, to je přece ten pejsek, co sedá na kozlíku vedle starého šulitky a kouká, jako by řídil celý vůz. A když to jde do kopce nějak pomaličku, začne vám štěkat, šulitka zapráská, Ferda i Žanka totiž to oba koně našeho dědečka zaberou a teď celý vůz slavně běží do vsi. A kdyby vám děti někdo, třeba soused Joudal, řekl, že pohádky nejsou žádná pravda, tak mu nevěřte. Jsou pravda a dost. Vždyť naše babička viděla na vlastní oči hadí královnu. A u nás u rybníka sedával vodník. Z toho vidíte, že pohádky opravdu jsou. A kdo tomu nevěří, nesmí se dál koukat ani poslouchat. Když jsem vandroval, muzika hrála, moje z nejmilejší, moje z nejmilejší, z okna koukala, z okna koukala. Šel jednou dědeček z hospody pozdě domů, a že byla noc a že mu bylo veselo, a snad i proto, aby zahnal zlé duchy, si cestou zpíval. Najednou ztratil pod mě dobrou notu a musil se zastavit, aby ji hledal. A co ji tak hledá, slyší nějaké vrnění, pištění, kničení na zemi u svých nohou. Sehnul se a hmatal po zemi, co to jako je, nahmatal. Huňaté teplé klubíčko, měkké jako samet. Sotva to vzal do ruky, přestalo to vrnět a cucalo mu prst, jako by byl z medu. Nekoukej za mnou, povandruj se mnou, a já tobě koupím, a já tobě koupím sukni zelenou, sukni zelenou. Babička ohřála mlíčko a rozmočila houstičku a dědeček udělal z kapesníku tak dobrý cumel, že se z něho štěně nacucalo, až mělo bříško jako buben. Pum, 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 pum. Pak dědeček sebral štěně a rovnou s ním do stáje. A panečku, tam bylo teplo, co ho Ferda a Žanka nadýchali. A potom položil dědeček malého voříška před Ferdu a Žanku do slámy. Žanka si čichl k divnému tvorečkovi a cítil z něho dobré ruce hospodářovi. I pošeptal Ferdovi, je náš, a bylo to. A byl už z voříška celý pes, veselý a zubatý, jako každý jiný. Ale něco na něm nebylo v pořádku. Nikdo ho neslyšel štěkat ani vrčet. Jenom pištěl jaksi a skučel, ale štěkání to nebylo. Řekla si jednou babička, copak, že voříšek neštěká. Přemýšlí, 3 dny chodí jako tělo bez duše a 4. dne povídá dědečkovi, copak, že voříšek nikdy neštěká. Přemýšlí dědeček, 3 dny chodí a pořád vrtí hlavou. 4. dne povídá šulitkovi kočímu, copak, že náš voříšek nikdy neštěká. Šulitka to vzal důkladně, šel do hospody a
přemýšlel tam 3 dny a 3 noci. Inu šulítko, povídá hospodský, copak tě maminka nenaučila počítat? V tu chvíli šulítka nechal outraky, plácel se do čela a běžel k dědečkovi. Hospodáři, křičel ve dveřích, už to mám! Voříšek proto neštěká, že ho tomu jeho máma nenaučila. Na moutě, řekl dědeček, to je pravda. Mámu voříšek nezná, Ferda ani Žanka ho štěkat nenaučili, pes žádný v sousedství není, a tak voříšek ani neví, co to štěkání je. Víš, šulítko, povídá, musíš ho naučit štěkat. Sedl si šulítka ve stáji k voříškovi a učil ho štěkat. Haf, haf, vykládal mu. Dávej pozor, jak se to dělá. Nejdřív vrrr, tadyhle v krku. A pak to najednou pustíš z huby. Haf, haf. Vrrr, vrrr, haf, haf, haf. Vrrr, vrrr, haf, haf. Haf, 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 haf. Ale jezdit se šulítkou a kučírovat, to nebylo to jediné, co měl voříšek na starosti. Každý večer obešel mlýn a dvůr, jeli všechno na místě, a pak se postavil před dědečka, vrtěl ocasem a díval se bystře, jako by chtěl říci. Jen jdi už spát, Karle, já dám na všechno pozor. Dědeček ho tedy pochválil a šel spát. Jednou nakupoval dědeček semínko, koupil a stavil se na skok v hospodě. Voříšek chvíli čekal před hospodou. Tu však mu přišlo do nosu cosi dobrého. Taková krásná vůnička z kuchyně, že se tam musel podívat. A na mou duši jedli tam domácí lidé jitrnice. I sedl si voříšek a čekal, nepadne-li pod stůl nějaké to rozkošné střívko. Když domácí lidé dojedli, hodili kůžičky z jitrnic kočce na pec. Voříšek utřel hubu. A teprve teď si vzpomněl, kde nechal dědečka. Hledal, čichal po celé hospodě, ale dědeček nikde. Voříšku, řekl hostinský, tvůj pán jel tamhle tam. Tohle to voříšek pochopil a pustil se domů sám.
Nejdřív šel po silnici, ale pak si řekl, to bych byl blázen, tudyhle přes kopec si naděběhnu. Pustil se tedy přes kopec a lesem. Byl už večer, byla už noc, ale voříšek se pranic nebál. Mně, myslil si, nikdo nic neukradne. Ale hlad měl jako pes. Jestli se začne některá z nich drbat nebo si zakusovat blechu, pak to není vůbec žádná rusalka, ale docela obyčejný bílý pes. Když dospívali, lehli si kolem jakési vznešené psí stařeny. Byla to asi nějaká mocná víla nebo kouzelnice. Povídej nám, prosili všechny rusálky. Tedy vám povím, začala stará víla, že před dávnými lety měli psi na zemi království, ale lidé psům záviděli a čarovali tak dlouho, až se psí království i se zámkem propadlo hluboko do země. Ale kdo by hrabal na pravém místě, dohrabal by se do jeskyně, kde zůstal psí poklad. Jaký je psí poklad? Ptali se rusalky dychtivě. Inu, povídá stará víla. Je to takový sál přenáramné krásy. Sloupy jsou z nejkrásnějších kostí, ale ne okousaných, kde pak. Je na nich tolik masa, jako na husím stehínku. Pak je tam uzený trůn a k němu vedou stupně z nejčistšího špeku. A na těch stupních je koberec ze samých střívek od jitrnic a na těch střívkách je prejtů naprst tlustě. To už nemohl voříšek vydržet, vyrazil na palouk a volal, ha, ha, kde je ten poklad? Ha, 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 kde je psí poklad? A od té doby, když si časem voříšek vzpomněl na ten psí poklad propadlý v zemi, tak začal hrabat, zuřivě hrabat hlubokou díru do země. A že to nejspíše prozradil také psům ze sousedství a ti zase jiným, stává se všem psům na světě, že si vzpomenou na propadlé psí království a hrabou do země díru a čuchají, čuchají, není-li z hloubi země cítit uzený trůn bývalé psí říše. Thank you.